Pořad pro nadšené sportovce startuje. Vítá vás u něj Lukáš Kubát. Dobrý den. Víte, při jaké hře se používají slova jako strike nebo podavač? Pokud ano, pak už jste někdy určitě hráli bowling. Jeho obliba v metropoli rok od roku roste. Historie bowlingu sahá až do poloviny 19. století, ale jeho předchůdce je starý už víc než 5000 let. I přesto se u nás jedná o poměrně mladý sport. První bowlingová centra se tu začala objevovat až po sametové revoluci. Jejich síť se ale rychle rozrostla a například v Praze jich tak najdeme už desítky. Pro děti je tady možnost dětských mantinelů, co se týče služeb hráčům, tak je tady profesionální mazačka, což znamená, že toto centrum je naprosto vhodné pro sportovní bowling. Na tomto centru je 12 dráh, délka dráhy je okolo 19 metrů, je to 60 stop. Základní pravidla bowlingu nejsou nijak složitá. Hra se skládá z 10 kol a v každém z nich je cílem schodit všech 10 kuželek. Pokud se to hráči nepovede prvním hodem, takzvaným strikem, pak následuje druhý pokus. Takto se hráči střídají postupně za sebou, než odehrají celý bowlingový zápas. U každé dráhy je hráčům k dispozici podavač koulí, které se liší podle hmotnosti. Váha koulí se pohybuje vlastně u těch excentrických, se používá nejčastěji 13 a 16. U nás spíš ta 15 a 14, s tím, že ženy se 13 má samozřejmě každý podle toho, co unese. Výhodou bowlingu je skutečnost, že na hráče neklade velké fyzické nároky a že se dá hrát celoročně. Hraju bowling, protože mi hrozně baví a je to takovej sice drobíček náročnější, ale na pohybově to člověk zvládne i třeba v mých letech, takže úplně super. Mě baví prostě házet tou koulí do těch kuželek. Dobrá parta u toho je a je to jako trošku jiný zatížení, než má člověk třeba ve firmě. Bowling si nejvíc užijete v partě přátel a jak se většina jeho hráčů shoduje, nejde při něm ani tak o vítězství, jako o skvělou zábavu. Pro televizi Praha, Tomáš Horák. Základní škola Jitřní se sportovním zaměřením pořádala už tradiční soutěž pro děti ve skoku do výšky. O trofeje závodili v 9 kategoriích jak nejmladší žáci prvního stupně, tak i zkušení sportovci z vyšších ročníků, z řad hokejistů, fotbalistů nebo atletů. Vyvrcholením sportovní činnosti na základní škole Jitřní je tradiční soutěž ve skoku vysokém. 21. ročníku této sportovní akce se zúčastnilo více než 200 závodníků z 9 škol Prahy 4. Je to opravdu nádherný závod v 10 kategoriích skoku do výšky. Žáci mají možnost volby jakéhokoliv druhu skoku a soutěžíme asi s 200 žáky, kteří v těchto kategoriích teda dosahují i výjimečných výsledků. Skákala jsem mi dobře a skončila jsem první. A skončila jsem centimetru jako 95. Ale mohla jsem skočit stokrát, to bylo kousíček, ale pak jsem to normálně zkazila. Každý má svoje pro a proti, někomu jde rychleji sladit běh odraz, někomu pomalej. Snažíme se každému pomoct, aby to zvládl, aby zdolal základní výšku a postupně každý jde na co má. Já jsem se připravovala hlavně na tělocviku, to už je může tak 2 týdny to může být, co jsem začala se připravovat. Já jsem trénoval už několik měsíců, mým cílem je to tady vyhrát, protože to je poslední rok, tak se do toho dám všechno. Těším se hodně, akorát se bojím, jako že to neskočím a jako moc jsem se nepřipravovala, trénovali jsme ve škole normálně s panem učitelem. Měsíc dopředu jsme měli různý odrazové cvičení, koušeli jsme si techniku skoku, teda máme spoustu sportovců, kteří se i zaměřují přímo na skok vysoký a tam je to hodně individuální a od prvních ročníků je to především o koordinaci, kdy je potřeba sladit běh, odraz a nějakou manipulaci s tělem. Na akci Laťka Jitřní se ale nepodíleli pouze učitelé a závodníci, ale zúčastnili se i výtvarné kroužky, které svými díly dotvořily žákovskou sportovní atmosféru. Kristýna Svobodová, Televize Praha. Jaké turnaje a závody se v Praze uskuteční během dubna? Dozvíte se to právě teď v našem rychlém sestřihu. V Praze se bude ve dnech 13. až 17. dubna konat Prague Handball Cup, největší halový házenkářský turnaj na světě. Do metropole přijede téměř 600 týmů z 23 zemí světa. Hrát se bude ve 33 pražských halách a fanoušci se mohou těšit na 2000 utkání. V sobotu 22. dubna se ve sportovní hale 11 a v přilehlém parku u Chodovské tvrze uskuteční mistrovství České republiky v akvatlonu, který kombinuje plavání a běh. Na závod je možné se přihlásit na stránce www.pragtriathlon.com.
22. ročník mezinárodního mládežnického hokejového turnaje Spring Challenge Cup se bude konat v Praze od 7. do 9. dubna. Celkem 50 utkání se odehraje na zimních stadionech Ice Arena Letňany, HC Hvězda Praha a HC Kobra Praha. Sport, kde se jistí pády a létá do výšky, to je cheerleading. V Praze 12 patří mezi jeden z nejúspěšnějších sportů v městské části. Na trénink místních roztleskávaček jsme se byli podívat i my s naší kamerou. Cheerleaders nebo taky roztleskávačky. To nejsou jen hezká děvčata v krátkých sukních. Cheerleading je regulérní sport a děvčata z Prahy 12 v něm dosáhly mnoho úspěchů. Je to hodně různorodý sport, skládá se vlastně největší částí akrobacie a takzvaný stanc a pyramidy, to jsou vlastně lidský zvedačky a výhozy. Dále se skládá z akrobacie, z gymnastických skoků a doplňkově stance a z pokřiku. Klub Prague Eagles Cheerleaders funguje už 16. sezónu a má za sebou spoustu úspěchů, a to i individuálních. Třeba Karolína Tekeliová byla vyhlášena Českou asociací Cheerleaders senior ženou roku 2017. Tak já jsem vyhrála sportovce roku 2017 senior žena a v té kategorii jsem soutěžila druhý rok a ty ceny si hrozně cením. Já tenhle sport mám asi nejvíc ráda, protože je týmový a já mám ráda tým. A v našem sportu je strašně super, protože se můžeme navzájem podporovat, že to není o jedný, že se nemusím učit všechno a že prostě to, co umíme dohromady, tak vytváří ten celek. Účastnila jsem se mistrovství světa a vyhráli jsme s holkama před rokem mistrovství Evropy. Já dělám tenhle ten sport cheerleading vlastně už 9 let a pořád mě to baví a to je to nejdůležitější, si myslím na tom. Pokud vás sport zaujal, můžete se k holkám připojit. Potřebujeme silný holky a i malý holky, který potom většinou lítají nahoru, takže stačí se nám ozvat, napsat a nejdůležitější je chtít a makat na sobě a vlastně může to dělat skoro každý. Lukáš Kubát, Televize Praha. Ke zdolání výšek na laně nejsou nutně potřeba přírodní kulisy. Důkazem toho je i letošní ročník soutěže v lezení Big Wall Open, který se konal ve Vysočanech. Závody v lezení na obtížnost pro veřejnost Big Wall Open 2018 probíhaly na lezeckých stěnách v monumentální hale ve Vysočanech. Ta nebyla jako místo vybrána náhodou. Díky svým parametrům se může směle měřit i se špičkovými halami v zahraničí. Naše hala má výšku 20 metrů, půdorysně je to asi 30x30 metrů. Najdete tady 3000 metrů celkově lezecké plochy. Vyzkoušet si své lezecké schopnosti a užít si závod mohl díky jedinečnému závodnímu systému opravdu každý. Ty závodní cesty, které tady jsou, tak ty nejlehčí opravdu může vylézt v podstatě i začátečník, takže i pro amatéra je tady nachystaná, řekněme, jako závodní atmosféra, může si to zkrátka vyzkoušet. Závodníci soutěžili ve dvou kategoriích podle pohlaví a z kvalifikace se do finále probojovalo v každé z nich 8 nejlepších. O nich se rozhodli sami soutěžící. Bodový systém je tady vymyšlený tak, že každý závodník, každý lezec je sám sobě rozhodčím. Hraje se zkrátka fair play a je s tím dobrá zkušenost, funguje to tak i na jiných lezeckých závodech. Na výhodách lezení se většina lezců shoduje, a to jak těch amatérských, tak i profesionálních. Je to takový sport, který posílí celé tělo. Takový univerzální, každý krok se člověk vlastně dělá je jiný. Baví mě nejvíc to, že posilujete celé tělo a je to určitá forma tréninku, která se neumrzí. Mě to baví, že to je takový extrémní sport a no, to mě prostě jde a to mám rád. Letos se tu milovnice lezení sešly už na 5. ročníku a vzhledem k jejich hojnému počtu a skvělé atmosféře je jasné, že rozhodně nebyl poslední. Pro Televizi Praha Tomáš Horák. Jsme v cíli. Děkuji vám za pozornost a těším se na vás u dalšího dílu pořadu Praha v pohybu. Sportu zdar!